co se tenkrát teda Petře dělo, když si na tom trhu končil? Dokázali bohužel z klientů vytáhnout velké jako velký peníze, se prostě do toho ta firma nezasáhla tak, jak si myslím, že bylo zapotřebí. A to přišlo v jaký fázi ta klinická smrt? Jako Workholismus je forma útěku. Jako člověk může být úspěšný a nemusí to být za každou cenu. Jako, já téma smrti obecně mám rád, jo, okay. protože svět je přesně o tom jako urvat z něj co nejvíc, dokázat, že tady jsme prostě. Ale já jsem ve 2.8 vlastně prožil vyhoření několik let něco budu, dostanu to do jo. situace opravdu, že uh, mám ve firmě tisíc lidí, sta milionový obraty za celou skupinu a najednou vlastně během krátké doby to celý slítne. A vlastně svoji hodnotu jako člověka jsem spojoval tady s tou pozicí a hmm. s tím, že jako žiju tady ten život. A to je pas, do který se jako spousta lidí dneska chytá. Asi kolik tedy? 100 kilometrů tou Saháru. Co Hlavního jsi si z toho odnesl. Ty jsi byl v televizním pořadu Svatba na první pohled. Ahoj, vítáme vás u dalšího podcastu Finanční nezávislost. Dnešním hostem byl Petr Jan Křen, aktuálně expert na leadership, coach a businessový mentor a de facto bývalý zemský ředitel vlastně ve společnosti OVB. A s Petrem jsme prošli několik zajímavých témat na hero části, Bavili jsme se s Petrem o podvodech ve finančním poradenství, takže jsme hodně zapředávali do té historie financí a to, jak to tady působilo, působilo dřív. Pak dál taky, jak se řešil vlastně skandál v OVB, který, který, se tam stál a proč vlastně vůbec Petr skončil v téhle firmě. Mm -hmm. A jak vám vlastně v práci pomůže, když budete přemýšlet nad smrtí, což bylo velmi zajímavý téma, když jsme s Petrem probírali klinickou smrt, kterou prošel. Jo, díky tomu, že vlastně v, se přepracoval, nebo byl, jak on zmínil, jako až vorkoholik, tak si opravdu až došel do takovýhle do takového stádia kde jsme probíhali právě spoustu tématy jak, jak právě s tímhle pracovat a co znamená vlastně být workoholik a jak si na to dát pozor mm -hmm. jak teda vypadá nějaký ideální work-life balance tak jsme rozbírali vůbec to slovo, co to vlastně znamená a, a co to, jestli to vůbec jde mít takový ten zdravý work-life balance To dává smysl přesně tak jak efektivně trávit čas s přítelkými nebo s dětmi, kde jsme se předávali do toho téma života, a když tvrdě pracuju, podnikám, jsem úspěšný, daří se mi, tak i ta druhá stránka týmence, a to je nějaká rodina, nějaký rodinný vztahy a to, jak to vlastně vůbec funguje, takže o tom Petr velmi hezky mluvil a z vlastní zkušenosti, protože dneska má početnou rodinu a tak dále, takže i tohle jsme probírali. Mm -hmm. A poslední bylo vlastně, jak mu pomohla dovolená, dovolená na Sahře v podnikání. To znamená, nebyla to vyloženě dovolená s takovým tím klasickým způsobem, ale opravdu to byla spíš taková cesta poznání na Saharu, kde, kde nachodil přes 100 kilometrů za 14 dní a, a byly to velmi zajímavé podmínky, ve kterých tam vlastně přežívali, dá se říct. Uhum. Takže i takovéhle věci jsme, jsme nakousli a bavili jsme se o těchto tématech, jak třeba v životě můžou vůbec pomoct. A mimo to jsme prošli ještě svatbu na první pohled. Přesně tak, my to jsme prošli ještě svatbu na první pohled, kde Petr tak taky nějakou formu učinkoval, což se dozvíte právě v podcastu. Hmm. Takže budeme rádi, že nás podpoříte a budete se podívat na bonusovou část, která je na herohero.co lomeno finanční nezávislost podcast. Odkaz je v popisu. Užívejte si díla, uděkujeme. Děkujeme. Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu podcastu Finanční nezávislost. Dnešním hostem dnešního pořadu je Petr Jan Křen. Ahoj Petře, vítáme tě u tohle dílu. Ahoj Ondro, a Petr je, troufnu si říct, že co tak vím, tak expertem na leadership a vlastně mentorem, koučem můžeme nazvat a už další dobu taky podnikatelem, poměrně můžeme říct, že úspěšným a Petr má... Velice zajímavý příběh, na který se tady s Pepou těšíme, že uh, celý projdeme. Petře, uh, kdyby si měl jenom tedy říct na úvod pro diváky, v jakých směrech dneska všude podnikáš, nebo vlastně co je tvojí hlavní náplní práce, kde všude se dneska realizuješ? Uh, já se realizuji vlastně celoživotně v myšlence uh, učiní druhé úspěšnými a sám budeš úspěšný svého času jsem to svého času jsem to uh, realizoval ve finančním biznesu jako máte vy chlapy. a posledních sedm let uh, právě jak si zmiňoval Ondro, uh, jsem mentorem, koučem firmu Institut celostního leadershipu což mm -hmm. asi budeme bavit co to je to na mnoho lidí netuší co je celostní leadership a, a to je vlastně to kde se realizují to znamená pomáhám a podporuji v růstu jednotlivcům, firmám, týmům mm -hmm když teda půjdeme úplně teď, začneme na to začátku, kde se vzal Petr Jan Křen, tak co byly tvoje vlastně začátky úplně, úplně jako takový ty vůbec ty první vlastně kručky k tomu, proč si začal vlastně podnikat? Kdy to vlastně začalo ta cesta celá? Uh, nevím, jestli máme tady tolik času, aby jsme prošli 30 let mého podnikání, <laughs> protože tomu je právě letos 30 let, teď dokonce v listopadu, Uh, mám 30. výročí, kdy jsem si pořídil živnostenský list, 1993. <laughs> a tam to někdy začalo. Já musím říct, že ten příběh začal hodně zajímavě protože a hodně naivně. Abych to uvedl jako hned na začátku, protože já jsem u podnikání nevěděl vůbec nic, mě bylo 20 tehdy. Uh -huh. Ale tehdy jsem uh, se nějak jako doslechl, nebo mi někdo mi řekl, že když uh, máš uh, živnosták, a koupí si třeba počítač, tak si můžeš odečíst ten počítač jako zdaní. Má, máš jako nákladovou položku. A to mi přišlo strašně jako super, akorát mi vůbec nedošlo, že musím zařídit tu příjmovou část. <laughs> Já jsem prostě tohle mi jako nějak unikalo, takže jsem jako si pořídil živnosták, chtěl jsem si koupit počítač aha, a kde vezmu ty peníze. <laughs> <laughs> takže takhle nějak jako začalo moje podnikání a byl vlastně můj. Jako podnikatelský příběh, kdy jsem jako naivní, prostě mladý kluk šel do něčeho, nebo chtěl jsem do něčeho jít, hledal jsem příležitost a nevěděl jsem vlastně, co bych tak jako mohl dělat. No a do toho se objevil inzerát, který mě pozval na přednášku, kde mi byla ukázána nějaká možnost, jak bych možná mohl být v životě úspěšný ve financích. A Myslel jsem si, že to budu mít krátku jako brigádu a trošku se to zvrhlo, zůstal jsem tam 20 let a něco okay. se jí povedlo vybudovat. <laughs> Takže ty počátky vlastně s nějakým tím, tou první myšlenkou, že si koupím počítač a ušetřím na tom nějaký peníze, vzešly až do situace, kdy si potom vybudoval vlastně síť firmu o stovkách až tisících lidech. Tak, tak, měl jsem, měl jsem tisíc lidí pod sebou, <coughs> obchodní síť a je pravda, že pak už se měli příjmy, že jsem si mohl dovolit ten počítač <laughs> si odečíst daň a nejenom ten. A když tady ty začátky vlastně biznisu ve financích v těch devadesátkách, jak to vlastně vypadalo, jak to jak vypadalo takový jako vůbec biznes ve financích v těch devadesátkách, protože to byla docela krušná doba. To když, to, když takhle řekneš, Pepo, biznis v 90. tak si představu ty mafiánské časy, které tady v Čechách jako byly, tak si možná diváci vašeho podcastu představí něco podobného, že jsme obcházeli nevím, klienty s kufříkem a v tom jsme měli pistol a vybírali <tějí> jsme peníze. Ne, bylo to, bylo to, mnohem, bych řekl, jako v těch 90. tady vůbec vlastně začínal obor jako finance. V tehdy v Čechách existovala česká spořitelná, ani nevím, jestli komerčka, možná ještě ani nebyla, primárně česká spořitelná, česká pojišťovna. A do toho se vlastně objevil nový produkt, což bylo stavební spoření, mm -hmm. které mělo své, svá specifika, své výhody v té době, protože inflace byla tehdy někdy kolem 10-11% a to zhodnocení, to složené zhodnocení v tom stavebku vycházelo někdy 12, 13 až 14, takže jste byli pořád o něco jako nad inflaci. No a mně přišlo jako v té době jako nesmírně zajímavý dávat lidem možnost vlastně spořit do něčeho, co je nový, co je jako finančně zajímavý, ale zase šel jsem do toho taky s nějakou naivitou, prostě, že každý, komu to ukážu, tak tím bude nadšený a, byl jsem jako rozčarován, že to tak nefunguje, že lidi tomu nevěřili, mě nevěřili hmm. a tak dále. A kolik ti bylo let, když jsi začínal právě v biznesu s financema? Bylo mi... Necelých 21. Aha, že je velmi mladý. Uh -huh. a, a vlastně, kdy přišla ta myšlenka, hele, a byla tam ta myšlenka od toho začátku: Chci tvořit i nějaký tým, nebo to bylo o tom, že v první fázi hele, a, budu dělat dobře finance a budu dobrý finanční poradce, a, nebo to bylo od začátku i o tom, že opravdu si věděl, že chceš stavět a, firmu. Asi, že by to bylo hned od začátku, to si nemyslím. A, to bylo tak jako spíš v rovině, že na tom prvním právě setkání a v následujících seminářích, tak e, já tam jezdil primárně s motivací, která vycházela z toho inzerátu. V tom inzerátu bylo točně napsáno, jestli si chceš přivydělat 5000 korun e, za měsíc, tak zavolej. 5000 tehdy byla zhruba polovina průměrního měsíčního příjmu, takže ne, nezajímavý. A já jsem vždycky přišel na ten seminář a říkám, jo, jo, OK, tak už mi konečně ukažte, jak si ta budu moci dělat těch pět <laughs> Takže to byla jako první motivace, bylo samozřejmě vůbec si vydělat první peníze, protože já jsem v té době už měl syna, který mu byl rok, hmm. <laughs> jsem byl i po této stránce, bych řekl, jako velmi rychlý, což dneska není, není úplně běžný, že? ale tehdy za nás to bylo celkem, bych řekl, normální. A takže i ta motivace vlastně vydělávat peníze byla samozřejmě zabezpečit rodinu. No a, ale ta myšlenka práce s klienty, ta mě bavila osoba na začátku hned, ale právě protože jsem vlastně poznal ten, ty možnosti i profesního růstu, kariéra, zjistil jsem, že mě baví jedna z lidma, že mě baví lidi oslovovat, povídat si s nima o nějakých příležitostech. Tak jsem poměrně záhy, řekněme do půl roku, se rozhodl, že bych chtěl i v té kariéře něco dokázat. A co byl vlastně ten, měl jsi někdy ten pocit toho, jako že hle skončím, lidi mi nadávají, nebo lidi to nechtějí a jsou právě proti negativní, tak jestli takovýhle pocit jsi měl, jak jsi s ním případně třeba bojoval, protože že ve spoustě oboru to není, ve financích ty třeba lidi k tomu nejsou úplně otevřeni, tak jak jsi třeba zvládl ty začátky, které asi nebyly úplně jednoduché s dítětem, s rodinou vlastně 21 letý člověk najednou vlastně přijde za rodinou radit o financí, uh -huh. financích, tak jaký, jaký, to tenkrát byl ty začátky? krušný. <laughs> Ale já myslím, že začátek čehokoliv je krušný a je to asi jedno, jestli to je před těmi 30 lety a nebo dneska. Každá doba má své, v něčem jsme to možná měli snažší, v něčem složitější. Dneska a když se chci vzdělat, tak otevřu internet a mám tam spoustu návodů. Mám takhle skvělý chlapy, který vymýšlejí podcasty a zvou tam hosty a dávají lidem inspiraci. Vlastně my jsme nic taky to neměli, takže já jsem byl absolutně neznalý v obchodu, v jednání s lidmi, budování týmu a tak dále. Takže těch momentů, kdy jsem to chtěl nechat, nebo kdy tak jako ta myšlenka tam přišla, protože mě něco naštvalo, tak samozřejmě to se xkrát stalo ale vždycky nějak jako převážilo ta chuť ten problém zvládnout, vyřešit ho. Já, když mi nastane nějaká situace, tak já nemám přístup, jako že si řeknu, no tak holce to stalo. Mě jako zajímá, proč se to stalo a co s tím můžu udělat, aby to, aby to tak nebylo. Takže třeba mě se povedlo hned na začátku takovou zkušenost udělat, že jsem hned první smlouvou, kterou jsem uzavřel, s klientem uzavřel jsem ji v pátek. Tak v sobotu dopoledne klient za mnou přišel domů, protože jsem mu dal samozřejmě nějakou vizitku se svojí adresou. Neměl jsem kancelář, takže tam byla adresa domů. V sobotu dopoledne mi někdo zvoní zvonek, říkám, Ježiš, co, kdo to je, co to je, někdo mi jde prodávat něco za, dveře, za dveřma přes dveře. Podíval jsem se do Kukátka. No a zjistil jsem, že tam stojí ten klient. On mi přinesl tu smlouvu zpátky s tím, že si to rozmyslel přes noc a že ji chce jako zrušit. A nestačilo mu jenom, jako, že mu řeknu, že mu jí zruším a on chtěl, abych před jeho očima tu smlouvu roztrhal. <laughs> takže to jsem vnímal jako obrovskou samozřejmě potupu, jako, že musím něco takového absolvovat. No a to byla třeba moje první zkušenost <laughs> s klienty, takže pokud se vám stane to, že vám někdo něco odmítne, a je to nemusíte roztrhávat, tak je to vlastně dobrý. <laughs> <taky. laughs> ok. A vlastně postupovalo to teda do uh, situace, kdy si teda začínal postupem času i budovat tým kolem sebe? <laughs> <laughs> Že se snad chl pro tu myšlenku dávat tu možnost i ostatním A, lidem ano. pro tu spolupráci. Uh -huh. Tak jak se tohle dařilo na začátku? Uh -huh. Ty jsi řekl, Monzezky, Ondro, mě, mě bavilo dávat lidem šanci jít do toho se mnou, vlastně podnikat se mnou vlastně v nějakém strukturálním systému, který ten biznis umožňoval. A přišlo mi to skvělý, ale vlastně potýkal jsem se s něčím podobným jako u těch klientů, když jsem za mě přišel a myslel jsem si, že to je tak skvělý, že to musí všichni vidět. Tak jsem si myslel, že zrovna tak jako všichni uvidí, v čem to skvělý, jako proč podnikat se mnou. Mm -hmm. Nebylo to vždycky tak jednoduchý. <laughs> Takže jsem se musel učit vlastně způsoby, jak, jak tu myšlenku odprezentovat. Já jsem tehdy samozřejmě... Tím minimum zkušeností, který jsem měl, tak jsem šel do toho s maximálně otevřeným srdcem a chtěl jsem dát šanci vlastně každému, aby si každý zlepšil život. Což jsem pak záhy zjistil, že vlastně není ta cesta, že nemůže podnikat úplně každý. Respektive, jako zkusit to může každý, ale neúspěch v tom úplně každý, protože samozřejmě podnikání, to oba dva víte, má nějaké principy, na kterých je postaveno. A úspěch v životě i v podnikání prostě má nějaké principy, které když nedodržujete, tak nemůžete uspět. A to jsem vlastně začal skrze ty zkušenosti s těmi lidmi ve svém týmu, nebo skrze to, že jsem někoho oslovoval, tak jsem to začal poznávat taky. Ono v té době bylo i dost populární asi jako náborovat takovým tím stylem, že jo, budeš mít, tady, budeš mít Ferrari a budeš mít tyhle, tohleto a tohleto, takový to jako hodně, hodně materialistický věci. Já tě, Pepo, zarazím doby, o kterých se bavíme, ještě jsme nevěděli, že Ferrari existují. <laughs> ještě, ještě to se do mě ještě dál, je teda jo. <laughs> to je ještě třeba dál, ano. Takže, ano. takže tohle už bylo takový dobu, kdy už vlastně ty jsi těch financích spíš teda končil, nebo jsi už ty faktí. Uh, ne, finishil. ne, to, to, ta era, to, era, era těch Ferrari a tady těch Lamborghini a tak těch z těch aut, tak samozřejmě jsem to zažil zažil. Uh -huh. A to bylo někde v těch letech, já nevím, 2005 až třeba 2015, jo, tady, ta deset, tady to desetiletí. A to jsem zažil, protože to byl vlastně jako i vrchol mého, mého podnikání jako finančním biznesu. Takže si moc dobře pamatuju na trhu, kdo s tím jak pracoval, ale musím říct, že tohle třeba nikdy nebylo jako můj způsob, můj způsob práce. S lidma jako primární motivace takhle je lacino ano, přiznávám, že když jsem v roce 1998 si pořídil svého prvního pitkového bavoráka, kterých tehdy bylo samozřejmě jako pár dneska jich na ulici, to je obyčejný auto, že jo? tak v té době to bylo opravdu exkluzivní auto a je i fakt, že když jsme měli třeba semináře a měl jsem ho před kanceláří, tak to bylo dost motivační tehdy. Ale on těch motivačních faktorů tehdy bylo celá řada i jiných, které dneska by vám přišly úsměvné, protože třeba jeden z velkých motivačních faktorů tady v těch letech bylo to, že nejlepší třeba poradce u nás v té době v týmu za měsíc, když byl ní to nejlepší, tak dostal k dispozici uh, telefon Nokia s barevným displejem, <laughs> což tehdy nebyl úplně běžný, ten telefon byl poměrně drahý a dostal ho k dispozici na měsíční užívání a měl v tom asi za 1500 korun kredit. A, a, to byla třeba věc, jako, kvůli který byli ochotní lidi opravdu jako hodně, hodně zabíjet. Jako, to ne, naštěstí ne, ale, ale, bylo to pro ně motivační prostě, prostě. jako prestižní záležitost a, a dokázat si to, že to dokážu. Mhm. Dokázal byste i popsat a trochu lidem, jakým způsobem to fungovalo, jak se domluvali schůzky a, a tak dále, jak to vlastně probíhalo, protože už se to vlastně jako sdílel, takže a my s Androu víme, ale samozřejmě pro, myslím, že pro diváky budou i za hodně zajímavý ty začátky, jak, jak to, opravdu fungovalo, jakože dneska to funguje samozřejmě úplně jinak, než to fungovalo jako kdysi. Hm? Že to tak. nebylo o tom, že, že, dneska obchodník vezme telefon, zavolá... A, a má domluvenou schůzku během půl minuty. S tomu vás kanclu odkudkoliv, že jo, ale u vás to bylo trošičku jinak. U nás to bylo jinak. no Já jen teď přemýšlím, ty malé prozradím divákům, že jsem fakt už jako hodně starý. <laughs> protože <kly> telefonní budky to už dneska není, že jo? to už dneska neexistuje. A je pravda, že v těch prvních letech, nebo v tom prvním roce, minimálně jsem schůzky a vlastně všechno domoval z telefonní budky, protože jsme doma neměli telefon, mobily neexistovaly a na to, abys třeba doma měl telefon, tak si, když jsi si o to zažádal, tak Telekom, což byla jediná společnost, která to jako měla pod palcem, tak do dvou let, do dvou let, jako tu linku byli schopni jako dodat. Jo. Takže já jsem si o ní zažádal třeba hned na začátku, jak jsem teda do toho biznesu šel a mám pocit, že jsem tu linku do roka asi jako pak měl, takže to bylo jako nesmírně rychlé jako na tu dobu tehdy. Takže jsme volali z telefonní budky, Lidi, co měli už tu linku doma, tak jsme prostě volali jim domů. Jinak jsem se bavil s lidmi i jako napřímo. Dokonce jsem si i vyzkoušel, což mě úplně jako nesedělo, ale vyzkoušel jsem si, co to je fakt jako přímý prodej. To znamená, okay. že jsem šel zazvonit prostě na zvonek. A, ale už tehdy jsem zjistil jednu věc, a to je, že když věci děláte jinak, než je běžný, tak máte šanci na úspěch. A, a přitom, řekněme, podobným prodeji, přímým prodeji, většina lidí prostě šla, zazvonila a chtěla, jako, když někdo otevřel, tak rovnou jít domů. A mě samotnému tohle vždycky vadilo. Jo, když mi někdo zazvonil prostě a ty mi začal přesvědčovat mezi futrama, že něco má pro mě skvělého a teď jako chci k vám domů. A já na to nejsem připravený. Tak jsem si říkal, OK, tak já nechci ale být v kategorii těch lidí, jak to udělat jinak. No a přišel jsem na to, že mnohem efektivnější bude, když tam zadvoním, řeknu, co dělám, proč tam jsem, čem bych mohl být pro ně zajímavý. My jsme to tady dělali hlavně v době, kdy uh, se, v, já z Pazně, kdy se privatizoval bytový fond a lidi potřebovali financovat bydlení, uh, takže jsem věděl, které přímo jako bytovky se prodávaly. No a takže jsem viděl, že oni to nějak budou muset řešit, takže jsem si vymyslel nějaký způsob, jak ty lidi oslovit, zaujmout. A zazvonil jsem a když mi kdo otevřel, tak jsem ve dvou větách proč tam jsem. A ve třetí vítě jsem mu vysvětlil, že nejsem tam ale proto, abych dneska k němu to šel řešit, ale jsem tam proto, abychom se mohli schůzku. A musím říct, že to mělo jako velký jako efekt. Ty lidi to velmi oceňovali, že že jsem právě jiný než, ten, než, ten, než, ta většina ostatních. A, a, tohle je něco, co jsem si v tom biznisu se snažil držet. A vlastně to dneška je to nějaký moje kredo, který konec konců i školím na seminářích, to už jste i vyzažili, když říkám, prostě buďte jiní a ukažte lidem, v čem stejní, v čem jste zajímavý, jaká je vaše autenticita, něco, co je vaše vlastní, abyste vlastně vybučili z toho průměru, co dělá ten zbytek toho trhu. Mm -hmm, okay. Takže takhle nějak ty začátky. No. Okay. A když se teda posuneme potom dál, to znamená, už, už jste v nějakém roku, dejme tomu 2000 třeba, uh -huh. tak to už, bylo, tož byla ta cesta nějakým způsobem rozjetá, to už jste byl ve fázi, kdy už ten biznes opravdu jste věděl, že už vám to generuje velmi slušný peníze, už, už, to, nějak, už to nějak fungovalo, nebo kdy byl takový ten bod zlomu, kdy jste si řekl, jo, wow, je to opravdu jako super, jo, že, že, uh -huh. že, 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 vlastně byl takový ten, jako, když jste se <coughs> ujistil, jste si řekl, hele, tohle to, co chci dělat, to je to fakt to, co Mne to, co chci dělat, ale ten, ten bod z toho zlomu, když si řeknete, jo, tak to mě zajistí, opravdu tohle to. Tak to jsem si řekl ještě o dalších pět let později, uh -huh. protože vlastně v tom čase, který si zmínil, rok 2000 zrovna pro mě byl zlomový. A to je doba, kdy já jsem paradoxně v roce 1999, to znamená rok předtím, než si zmínil, 2000, takže po nějakých necelých šesti letech, no, no 98, 99 to bylo, tak jsem došel paradoxně do stavu, kdy jsem uh, chtěl skončit reálně ten biznis dělat. Uh, ne proto, že by se mi vůbec nedařilo, to, to asi nemůžu říct. Měl jsem plus minus 50 lidí v týmu a na tu dobu celkem jako na standardní příjem. To bavíme se o jakém třeba příjmu v tu dobu? V tu dobu bavíme se třeba to je dobrá otázka, no 30-40 tisíc, to znamená řekněme dvoj-trojnásobek jako průměrného příjmu. Jo? Že jako tak, dneska třeba 100 tisíc? Tak, tak něco takového. No, ale e, jako, z mého pohledu jako problém byl ten, že jsem byl necelých 6 let v biznise a e, v rámci třeba kariéry, která byla možné, e, kterou bylo možno dělat, tak jsem byl sotva v polovině a upřímně jsem nevěřil tomu, nebo významně jsem vlastně přestával věřit tomu, že bych se mohl posunout dál, protože jsem nevěděl, jak. Mm -hmm. protože jsem asi vlastně neměl nikoho, kdo by mi tu cestu ukázal. Nebyl ten systém. E, nebyl tam systém. Já jsem pocit, že jsem na všechno sám a došel jsem vlastně k rozhodnutí, že jako, asi tu cesta nepovede a že budu to muset nechat. No a v roce 2000 se to, nebo tady v tom prostě období se to e, vlastně zlomilo tím, že jsem e, dostal možnost vlastně v tom biznise, ve stejné firmě začít znova. Ale byla tam jedna podmínka, to je, že jsem musel skončit to, co jsem dělal v tom týmu s tím týmem, se kterým jsem dělal, e, musel jsem vlastně skončit a musel jsem začít znovu úplně od začátku. A ta podmínka šla vlastně já to trochu vím, jak to fungu, jak tam bylo, to je že s, s tím Německem, že si mm -hmm. musel do Německa možná trochu rozvést, jak se, jak se to stalo, že, že si musel ukončit vlastně spolupráci. S e, tak ono je to ono je to taky jako celkem dlouhý příběh, příběh, bych řekl, uh, ale... Zaobalen nějak jako rych, rychle. <laughs> ne, to jako zrychle. Uh, no, vlastně chtěl jsem, chtěl jsem skončit, uh, patřil jsem pod uh, nějakého německého ředitele, a uh, který mě viděl dvakrát do roka, dvakrát do roka mi vynadal, že máme malé výsledky a to byla veškerá jeho, jeho podpora. No a já jsem shodou kostí znal vlastně v té firmě jeho kolegu, taky Němce, který já měl úplně jiný přístup. Uh, zajímal se o lidi, měl nějaký systémy, podle kterých prostě fungoval. A já díky tomu, že mluvím německy, měl jsem německy už, už tehdy, tak jsem měl možnost vlastně tady s kolegy z Německa komunikovat a právě na jedné akci jsem tomu druhému řediteli říkal, že uvažuji, že skončím, že prostě jako v tom nevidím perspektivu, protože prostě po těch šesti letech jsem teprve tam, kde jsem. A, a od něj přišla tehdy jako zajímavá právě jako nabídka ve smyslu, jestli chceš ukázat, jak ten úspěch funguje, jestli do pěti let chceš být na vrcholu, tak se mnou můžeš být. Má to dvě podmínky. První podmínka je, že skončíš a začneš od nuly, protože prostě nebyla žádná možnost nějakých přestupů nebo něco podobného. Hmm. A druhá podmínka byla, že není nižší pozice, než ta nejvyšší, na kterou budeme spolu cítit. No a já jsem se rozhodl, že prostě do toho půjdu. Okay. Mm -hmm. A bylo to taky hodně ovlivněné tím, že tady v Čechách teda nikdo nebyl na nějaký ještě vyšší pozici, než si byl mm. ty tenkrát, že to byly jenom právě lidi v Německu? Uh, už se tady i pár uh, Čechů na vyšší pozice dostalo, ale já jsem nepatřil do jejich struktury, takže yeah. jsem byl pro ně jako nezajímavý cizí. Mm, mm. Takže to byl to jako jeden jeden z těch jako faktorů, který v tom hrá roli, že sice jako existovali, ale, ale musím říct, že asi ani pro mě nebyly. Asi by pro mě nebyly tou inspirací. Mm, mm. Tady mě se zajímá vůbec ten, ten stav, kdy jsi vlastně měl takový rozhodnutí na stole, mm. šel si do něj a jak si o tom přemýšlel, protože v tu dobu jedno dítě nebo dvě už na, krvě, na dvě. zádech, dvě děti, no. příjem nějakých 100 tisíc a najednou takhle raketová změna, vlastně od začátku začít jít vlastně na tu nulu a tak jak, jako co byl ten důvod, že jsi tomu věřil, že se to povede, že že to to šel, že se šel do takového risku pro spoustu lidí. Risku? No já myslím, že to je něco, co není asi úplně jako předatelné. To jsou nějaké jako vnitřní pochody, který občas v životě člověk zažívá, kdy děláš něco, co zvenčí vypadá úplně jako nelogicky. Jo. Ono tam byl ještě jeden faktor, který zmíním, to není nic byla to doba taky, kdy jsem e, i z důvodu tady těch všech jako e, pocitů nějakýho, ono to sice vypadá jako úspěch, ale byl hodně vydřený a hmm. já myslím, že tam jsem si, aniž bych to dneska zpětně to dovedu pojmenovat, že si myslím, že už jsem se tam prošel nějakým prvním vyhořením, hmm. jo, že jsem fakt jako byl strašně navený, byl jsem pořád vlastně v práci, rozvíjel jsem to nějakým způsobem, hledal jsem cesty prostě bez toho, že bych to mohl s někým pořádně konzultovat. A upřímně to odnes nejenom teda moje zdraví, ale hlavně to odnesl i jako můj vztah tehdy manželství, takže já jsem byl v tehdy ve fázi, kdy jsem se taky rozváděl. Takže jsem to nějak jako vnímal, že prostě když už změna v tom životě, tak prostě pořádná. A fakt je ten, že dneska asi to se zpětně můžu vyhodnotit a označit to, že tam byla nějaká možná intuice, že já jsem prostě nějak vnitřně věděl, že, že můžu být úspěšný a že mě stačí jako relativně málo, že mi stačí vlastně mít možnost uh, mít nějakého mentora, který si už tou cestou prošel a kdo je schopný a ochotný to se mnou prostě sdílet a kdo je schopný mi dát prostě pár nějakých bodů a já jsem udělal pak jednu věc, která možná může, jako může být tady pro, pro, lidi zajímavá nebo i pro vás, a to je, že já jsem těch prvních pět, šest let, který jsem vlastně jakoby zavřel v úzovkách, někdo to může možná říct jako zahodil, ale to bylo pro mě pět, šest let jako obrovských životních zkušeností hmm. a, a, podnikatelských zkušeností. Já jsem jako opravdu jako tady z toho období čerpám jako do dneška, protože přesně vím, co nedělat. Jo. A ono v tom životě jako je fajn vědět, co dělat, ale myslím si, že někdy je mnohem důležitější vědět taky jako, co hlavně nedělat, čeho si vyvarovat a jak věci dělat jinak. Mm -hmm. a to mi strašně moc vlastně dalo. Takže potom, potom ten úspěch, který e, přišel dokonce rychleji, že na ten vrchol jsem se nedostal za pět let, ale dokonce za čtyři roky. Tak e, právě to přičítám tomu, že jsem měl mentora, který e, se mnou prostě. Sdílel ty svoje zkušenosti a který mi dal prostora. Možná mi ze mě vytáhnul ty silné vlastnosti, které jsem měl a pomohl mi v tom. Ale stejně jsem si to musel odmakat primárně sám. A druhá věc, že jsem si řekl, že to budu dělat hodně jinak, než jsem to dělal v té první fázi okay. toho podnikání. Mm -hmm. jo. A kdybychom to teda zrekapitulovali, tak mm -hmm. po čtyřech až pěti letech se dostalo pozice, kdy si vedl zhruba 50 lidí ve skupině. No. Uh, příjem, příjmově dneska kolem třeba 100 tisíc uh -huh. a, a, přišla tahle situace a pak následně po čtyřech dalších letech, kdy si teda začínal úplně od nuly, uh -huh. tak se dostal řádově na kolik lidí. To tak když měla zbyt. 350 asi zhruba. 350 lidí. A to znamená poměrně jako o dost větší úspěch než no. předtím. Co byly ty uh, změny, kdy teda říkáš, že si některé věci začal dělat úplně jinak, tak co by si třeba vypíchlo, že to mohlo být? Já myslím, že jsem začal dělat úplně všechno jinak. <laughs> no první, první věc, která byla úplně jinak, bylo to, že jsem měl tu víru, já jsem věřil a měl jsem vizi a viděl jsem, co chci a kam jdu. Mm -hmm. Jo, prostě na začátku tam jako byl sen, úplně na začátku, když jsem začal v těch 20, že bych to chtěl mít a chtěl bych tam být a tady jsem měl jasný business plan prostě na pět let. Tam, tam vlastně v tom nebyla žádná jako skulina, mezera. Právě po té zkušenosti. Jsou zkušenosti. Jo, to, to, tohle všechno jsem uh, tam jako přehodnotil a, a to, to se snažím i dneska jako předávat jako lidem dál, že jedno, jestli, jestli seš osovač a naživnosták, máš pocit, že, jako, že nejseš firma a já říkám, chceš li být úspěšný, musíš se začít chovat a přemýšlet jako firma. – Jo, protože když tu firmu chceš mít, nebo když ten tým chceš mít, tak musíš přemýšlet tak, jako, že už ho máš, to znamená, jaký jsou firmní procesy. A vždycky si položit otázku, jako choval bych se, když by byl majitelem firmy, choval bych se stejně, jako jsem se dneska choval. Mm -hmm. jo, a to si myslím, že si mnoho lidí, co jako fungují na, na život, jak jako osobočo, tak si neuvědomuje, mm -hmm. že prostě je zapotřebí k tomu takhle přistupovat. Takže mm -hmm. já jsem, takže jedna věc prostě byla, viděl jsem přesně, co těch pět let budu dělat, respektive viděl jsem kam chci dojít. A když jsem věděl, když víš, kam jdeš, tak jsi schopný si potom rozplánovat vlastně ty jednotlivé kroky, jak se tam dostaneš. Mm -hmm. Pak už je to o tom samozřejmě být vytrvalý v těch krocích a v týdenní aktivitě, což samozřejmě tam máme tendenci polevovat, jo, protože když si něco naplánujeme na pět let, tak je to relativně dlouhá doba, že jo, máme pocit, vždycky, když je to něco dopředu, tak je to dlouhá doba, když je to, když je to zpátky, tak před pěti lety, to je skoro nedávno. Jo, mm -hmm. tohle je jako zajímavý jak mm -hmm. se na to podíváme a takže jako říct si ok, kde chci být za pět let co musím pro to udělat jak to má vypadat a pak jít do těch aktivit a vlastně si pořád jako připomínat proč to dělám já říkám dneska každý den když stanete tak vstáváte s nějakou myšlenkou a ta myšlenka by měla být co dneska udělám pro to, abych se posunul blíž realizaci svých cílů. Uh -huh. uh, a teď může tam být to, že ten den, když potom vlastně večer si vyhodnocuješ ten den, někdo si to píše. Ne všichni si to jsou tak důslední, aby si to psali. A on stačí mentálně si říct, uh, co mi ten dnešek dal pro ten můj uh, budoucí cíl. Co jsem se naučil rovná se, co se mi jakoby nepovedlo, když se mi něco nepovede, tak co jsem se naučil, uh -huh. anebo když se mi něco povedlo, tak uh, co, co způsobilo to, že se mi to povedlo? Jo, protože ni nic se nám neděje v životě jen tak. Jako. Když se nám něco povede, tak jsme předtím museli něco pro to udělat. A, jo, a my často jako zapomínáme, co to bylo, a jdeme do další aktivity. Místo, aby jsme se soustředili na to, že předtím nám něco k tomu pomohlo, tak jdeme do toho zase nějak. Jako. Ale když do toho jdu cíleně, s že tohle mi zafungovalo, tak to zopakuju, tohle mi nefungovalo, udělám to jinak, tak pak vlastně můžu vědomě krok za krokem rozvíjet sebe a posouvat své podnikání ten jsem moc složitý. Ne, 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 Super. Super. Myslím, že je krásně pochopitelný právě pro lidi. A potom teda byl ten extrémní růst vlastně u, u uh -huh. tebe, jo, pak to šlo extrémně rychle nahoru. Uh -huh. uh, kdy byl vlastně, jaký byl rok konec ve financích tvůj? Uh, – 2013. – 2013, to znamená nějakých 13 let vlastně od toho startu, že 13 let jsi byl v takový tý novej Petr Křen. – Jo, jo, jo. jo. – jo? Ano, ano. A za tu dobu, když bys měl říct takový ty tvé největší milníky, což třeba bylo těch tisíc lidí jako ve firmě, který si měl vlastně, hmm. si vlastně řídil a, a kol, kolik let ti to trvalo vlastně být do toho píku, úplně do těch tisíc lidí? To bylo v roce 2007. 2007. že opravdu nějakých 7-6 let ti trvalo hmm. uh, zase na těch tisíc lidí, což je jako neuvěřitelný. A jak se to vlastně jako povedlo, jak se dá vůbec takové kolo zřídit, protože to už vyžaduje opravdu dost kompetentních lidí u sebe. Ano, určitě. Tak, tak to, jak se to povedlo jak to, vybudovat to, to, to vybudovat? To si řekl správně. Když se řekne tisíci lidí, je to samozřejmě jako velké číslo v To životě člověk nemůže uřídit sám. A, a je nesmysl si myslet, že jako takhle to funguje, jako, že by jeden člověk měl tisíc lidí, to nebyla jenom moje zásluha. Bylo to, bylo to samozřejmě zásluha velkého týmu lidí v manažerských pozicích. Já jsem v managementu nějakých 70 lidí zhruba mm -hmm. a když se to když vlastně vezmeme přes 70 lidí, když se rozpočte prostě dalších já nevím, několik set do tisícovky, tak už jsme na, na číslech průměru 15-20 až lidí jako na hlavu, mm -hmm. což už jako je něco co je představitelný mm -hmm. jo? každá firma a jedno jestli je to strukturální firma nebo klasický prostě korporát mm. má nějakou strukturu má nějakou hierarchii nějaká hlava ta má pod sebou nějaký počet nějaký board že jo? nějaký počet lidí a tak dále a tak dále no a já jsem uh, se vlastně zaměřil už od začátku na to a to je možná ta odpověď i na tu otázku kterou jsme položili vepo jak se to hledá uřídit? Já jsem od začátku uh, právě na základě těch zkušeností z té tě, první pěti letky, řekněme, tak jsem uh, do svého týmu k sobě ty svý nejblížší hledal fakt jako kompetentní lidi, kteří uh, budou kvalitní, budou kvalitní lidsky, uh, ale budou to i lidi, kteří chtějí být manažery, hmm. ma, mají proto nějaké předpoklady. A uh, jedním z předpokladů třeba pro mě bylo i to, že když už někdo v nějaké manažerské pozici byl, byl docela jako zajímavý předpoklad, že by mohl být i dobrý manažer u mě, ještě navíc nebýt jako zaměstnanec, ale mít možnost tvořit jako ještě zajímavější, že jo? jako svoji budoucnost, perspektivu z pohledu toho, že, že, šli do podnikání. Takže já jsem si vybíral už jako cíleně i lidi, kteří měli zkušenosti s vedením lidí a oslovili ten podnikatelský model, který jsem hmm. měl, nebo ve kterém jsem byl. To znamená, že už přesně ty zkušenosti ti dali to sebevědomí nejít kýmkoliv, kdo chce, ale za opravdu si vybíral ty ano, lidi typologicky, ano. který si věděl, že ti stojí za to do nich dávat čas, úsilí. Přesně I tak. proto to rostlo takhle. Přesně tak. Velmi Přesně tak. Hmm. A k tomu možná patří jedna věc, kterou otázka, že od kterou často dostávám a to je jako, co dělat s lidmi, kteří jako nechtějí nebo něco podobného, tak ideálně už eliminovat ty lidi od začátku ve smyslu, že si do, do toho týmu ty lidi fakt vybírám, že si nastavím nějaká kritéria, tak jako když dneska někdo, nějaká firma hledá, chce obsadit místo zámečníka nebo asistentky nebo ředitele, tak definuje nějaká kritéria, ozvou se lidi a podle toho potom se ty lidi vybírají. Samozřejmě do našeho biznesu úplně nefungovalo to, že bychom dávali inzeráty, na to se někdo ozýval, takže jsme spíš ty podnikatelské příležitosti nabízeli konkrétním lidem, které jsme se vytypovali. Vlastně něco jako Headhunter dneska hmm. funguje, že si prostě vytypuje někoho a tomu předloží nějakou nabídku, tak vlastně na podobném principu jsme fungovali i my. A... Druhá věc ještě, kterou jsem chtěl říct, je to, že abys vybudoval tým, který má prostě stovky lidí nebo firmu, která prostě má tisíce a deset tisíce klientů, tak musíš už od začátku vytvářet v té firmě systémy a procesy, které umožní to, aby se to vůbec dělo. Mm -hmm. a, a vlastně ten princip tady těch strukturálních biznisů je vlastně velmi podobný jako franchiseový princip, Jo, když vezmeme Mekáč, všichni známe Starbucks a tak dále, tak každá pobočka má nějaký, nějakou firmní kulturu, která je daná, která nějaký procesy, nějaký systémy. Ani. A tohle jsem, to byla jedna věcí asi, která byla tehdy moje nějaká konkurenční výhoda oproti jiným třeba kolegům, že jsem k tomu začal přistupovat po těch prvních zkušenostech právě takhle. A takhle. A na to jsem se teda chtěl zeptat, protože procesně to tedy probíhalo tak, že jsi vždycky pro ty systémové inspirace zajel teda do Německa a pak se snažil to tady rozvíjet v Čechách, nebo jak to probíhalo? Uh, úplně ne. Musím říct, že uh, já jsem v, vlastně u toho svého nového ředitele na spíš uh, nacházel uh, takhle, a, abych to řekl správně, Určitě tam byla celá řada věcí, který uh, mi pomohl z hlediska jako systém práce s klienty. Mm -hmm. Určitě jsem se dost věcí, se dost věcí v něm, od něj naučil. A pak, uh, co se týče jako psychologie, uh, práce s lidmi, vedení lidí, uh, jak má vypadat třeba právě schůzka, když někoho vedeš, rozvíjíš, jak má vypadat uh, pohovor, takže Řekněme, sbírala jsem od něj uh, střípky do mozaiky, ale mezi tím samozřejmě byly různý, jako to řeknu, hluchý místa, mm -hmm. protože uh, jako v tom podnikání část věcí uh, přebírám, mám, získávám jako inspiraci a pak do toho vkládám něco svého. Mm -hmm. já, já jsem člověk, který jako potřebuje dávat do věcí jako své věci mm -hmm. a já nejsem člověk, který by jenom převzal jako tupě jednoduše nějaký návod, to musím říct, že to se, to se vlastně tehdy tomu mému kolegovi a já mu říkalo, jako takový biznesový táta vlastně, mm -hmm. tak, a, tak se mu dařilo, myslím, jako velmi dobře rozpoznat právě, co já tak jako potřebuji, takže vždycky mi dal nějaký takový jako body, typy, a jsem si to poskládal, ještě samozřejmě v tom hrála roli i mentalita, že Němci jako národ a ten trh je nějaký, my Češi a tady český trh je jiný a v tom zase on, on jako měl důvěru v to, že Mám tu schopnost navnímat ty lidi a i díky té zkušenosti jsem vlastně to nějak dokázal poskládat. – Aplikovat potom mm. ty německé věci na ty český lidi. – Tak, no. Jo, jo. Já bych řekl jako vzít německé myšlenky a protože moje, moje prababička byla Němka, takže já jsem něco tak jako mezi, takže mm. jak by to jako skrze mě se to nějak jako transformovalo na to použitelné do toho českého. Jako, mm. no. <laughs> a, a pak teda v tom píku vlastně, opravdu v tom vrcholu, kdy jste dělali úplně obrovský obraty. Kolik to byly obraty, které vlastně měsíčně třeba přišly k nějaké struktury včele? Já třeba... to řeknu jinak. Jako v tom píku jsme měli dva roky, kdy jsme měli roční provizní obrat každý rok 200 milionů. Hmm. Což jako dneska bych řekl, celá řada i firm nemá. Hmm. A, a, a i třeba i tvůj příjem byl v tu dobu řádově, kolik kolik se to pohybovalo v tu dobu? Samozřejmě, v, tu, v, tu, v tu dobu uh, to bylo hodně. Dostal se snad z částky přes miliony, uh, určitě, přes milionů. Určitě, určitě, ano. No, no. Uh, a to vlastně, uh, to mi přivádí vlastně i k té myšlence, jak je to potom pocit, když třeba uh, i ty dáš vlastně šanci někomu opravdu vydělávat tak jako uh, 100 tisíce, možná no. už i někdo miliony měsíčně v té firmě, no. což bavíme se o roku tady 2000 uh, pět, šest hmm. a tak dále, tak samozřejmě že v té době ty peníze jsou úplně než dneska, hmm. tak jak je to potom pocit, když, když opravdu vidíš, že uh, najednou ty lidi přišli nějak uh, a najednou po pár letech uh, jako jsou v této fázi, hmm. tak uh, bylo to teď. jako nějakým způsobem něco, co tě jako naplňovalo nebo, ty, no, jasně, nebo jasně. Bylo to bylo něco, co byl jako ten trochu dopamin? No já bych řekl, tohle, tohle vlastně bylo to, proč jsem to já celý dělal. Hmm. Já musím říct chlapi, že ač na začátku ta motivace byla mít těch pět tisíc korun měsíčně, Aha. tak já jsem s ní nikdy nedovedl představit, nebo jako nedělal jsem to se záměrem, že budu vydělávat prostě miliony. Jo, to, to jsem pochopil, že jako je to jedna z cest, jak můžete podnikat, že, že si prostě stanovíte jako finanční cíle a teď jdete prostě a teď to tam drtíte. Ale pokud jako se podíváte na ten strukturální biznis jinak, tak zjistíte, že z mého pohledu jako snažší cesta byla ta, že jsem druhý lidi učil, jak být úspěšný. A věděl jsem, že když to naučím dostatečný počet lidí, tak prostě já budu úspěšný automaticky. Hmm. A ty peníze od nějakého momentu já bych řekl, jako do, do, do příjmu třeba 100 tisíc měsíčně, který jsem bral takový, jako když člověk podniká, tak si myslím, že těch 100 tisíc by měla být jeho nějaká jako, taková meta, jako, že to je nějaký jako, fajn základ, když o to odčteme, že ho povinný platby, socko -zdrav zdravotní a nějaký jako, podnikatelský náklady, tak na to, aby člověk mohl říct, vyplatí se mi to oproti tomu, nechat se zaměstnat, tak si myslím, že na osobočil živnosti jak prostě nemůže ten příjem být nižší než 100 tisíc. <coughs> V momentě, kdy jsem dosáhl tady toho příjmu, ne teď z vlastních, jako za, za, za vlastní práci s klienty, ale skutečně zavedení týmu, tak jsem věděl prostě, že jsem jako na správné cestě a od té doby jsem se fakt už jenom soustředil na to, aby, aby mi lidi rostli, aby oni vydělávali nejprve těch 100 tisíc a aby případně pak vydělávali víc a ta satisfakce typu, když spolupracovník si splnil svůj sen a koupil si svoje vysněné auto, nebo když díky té spolupráci si za několik let prostě postavil dům a další jako příběhy, které tam jsou, tak to je něco, co, co prostě jako si nesou celý život a to, to je vlastně to, to, čem já vidím. To můj největší přínos, který jsem pro ty lidi měl a a mám jako radost dneska, o tom se možná ještě budeme bavit, když vezmu, že já v tom biznise nejsem 10 let, ale těší mě vidět, já si dovolím říct, jako desítky lidí, kteří dneska v tom biznise dál v nějaké podobě jsou v různých firmách a, a vlastně navazují na tu myšlenku, kterou se u mě naučili a navazují na to know-how, prostě, který ode mě dostali a vidím, že dneska minimálně polovina finančně poradenského trhu prostě má můj otisk, tak tak prostě je to fajn mm. pocit. Mm, mm, mm. Já je hezká myšlenka, já jsem právě to chtěl, abyste to, abyste to zmínil, protože přesně je o spoustu lidí jde a jakýkoliv biznis dělat za účelem jenom jako rychleji vydělání peněz. Ano, přesně by to mělo být o tom, že bych měl přemýšlet právě, za jakým účelem ten biznis jdu dělat. A pokud to dělám účelově pro peníze, tak potom přesně dělám kroky, které nejsou správné. Takže... Pokud to dělám sám pro sebe, tak se nedostanu nikdy tak daleko, jak bych se mohl dostat, když to dělám pro ostatní. Možná tak. řekněme. <kly> Určitě. Jako samozřejmě podnikáme všichni proto, že chceme i se mít my dobře. Proto podnikáme že? a vnímáme, že to máme ve svých rukách. Oproti tomu, když jsme zaměstnáni, kde toho moc ovlivnit nemůžeme. Takže je jasný, že ten vlastní zájem v tom je taky, ale, ale ten konc konců je vždycky v tom. I do zaměstnání chodí lidi z vlastního zájmu, že potřebují vydělat peníze a chtějí vydělat. Ale to podnikání, co řeknu, Ondro, pokud, pokud se zaměřím na to, abych Dával druhým lidem užitek a dával jim ho v dostatečné množství a v dostatečné míře. A je-li to opravdu smysluplný užitek, tak se mi to prostě musí logicky vrátit zpátky. Kdy, když nebudu popírat třeba právě to, že zase tam musí být nějaký systémy nebo nějaký procesy, ono to samozřejmě nefunguje úplně jednoduše. Mm, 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 mm. A ty jsi teda popsal hezky uh, to, že ty peníze pro tebe nikdy nebyly tím hlavním potom motivátorem, když se jakoby mm. na těch v těch píkách vlastně ty peníze chodily víc a víc uh -huh. a ovšem pro některý lidi, my jsme to tady konec konců řešili v některých dílech podcastů, je to vlastně obtížný, <coughs> když lidé najednou Pardon. začnou pobírat ty větší hmm? příjmy, tak jo, najednou jo, jo. udržet tu motivaci a fokusovat se furt na ten cíl, na tu vizi spíš jako spohodlněji, tak uh -huh. vnímal si tohle třeba sám na, sebe, na sobě vůbec anebo spíš kolem sebe? To uspokojení, jo, že, že vlastně přesně chodíme mi miliony, sta tisíce, třeba vyšší sta tisíce, a už se mi vlastně tolik nechce, jo, že co byl ten hnací motor, že stále tě to tlačilo, nebo to, to uspokojení, no. co, co spoustu lidí zažije právě. Uh, tak já jsem, to je jako, děkuji za tu otázku. Uh, nemyslím si, že bych zažil moment, kdybych jako byl uspokojen a měl bych pocit, že Kvůli tomu, že už mi chodí dost peněz a už jsem si splnil své sny, že jako přestanu jako pracovat nebo že jako nemám za čím jít. A to nebylo o tom, že jsem jako nutně potřeboval dál růst jako sám za sebe, ale já jsem to vnímal i jako určitý závazek a zodpovědnost za ty lidi, který jsem do té firmy vzal, kterým jsem před několika lety předložil prostě tu podnikatelskou příležitost. A Vnímal jsem jako nějaký morální závazek, že chci podpořit v tom, aby oni dosáhli toho, na čem jsme se domluvili, proč jsme do toho šli. Uh -huh. jo, protože já jsem s nikým do spolupráce nešel, aniž bychom si neřekli, co je cíl té spolupráce. Ať to byla pozice naplního nějakého osobního cíle, jo, něco prostě konkrétního a... Samozřejmě nemůžeš převzít za člověka 100% zodpovědnost. zrovna jsme o tom na semináři nedávno spolu mluvili, je to 50 na 50, ale já jsem prostě chtěl vždycky těch svých 50% naplnit. Jo? A druhá věc, já myslím, že to je v podnikání, by to nemělo být jenom o, teda o těch svých penězích, nebo o tom, že chceš jako pro ty svý lidi dobře, ale ono je to i o tom dívat se na tom trhu a, a třeba já jsem měl ambice svého času jsem chtěl na, na trhu finančního poradenství prostě v Čechách patřit mezi top a když se mi to povedlo v Čechách, tam jsem, tak jsem si řekl, ok, Čechy jsou fajn, ale Evropa je větší, tak mm -hmm. jsem chtěl být v Evropě. Mm -hmm. jo, tam prostě v té fázi, té životní fázi, prostě mě bylo tehdy 30, 35, tak to prostě myslím k tomu jako životu patří a mm -hmm. myslím, že jako v, v pořádku tam mít jako nějaké ambice, a to už to už opravdu není o těch penězích. A jo, jo. Nějakých obradek, spíš o tom, jako mít možná i možnost něco tvořit. Mě, já musím říct ještě jednu věc, že mě nesmírně jako vlastně naplňovalo být u toho, že se vůbec jako termín finanční poradenství v Čechách jako zabydlel. Mm -hmm. A konkrétně třeba náš tým, my jsme dva nebo tři roky měli potom i speciálně na systém práce s klienty mentora ze Švýcarska. My jsme si platili prostě člověka z privátní banky ze Švýcarska který už v letech prostě 2001 2 k nám lítal. My jsme na, tehdejší dobu platili asi 150 tisíc jako za víkend, no, což nebyly jako malé peníze. On k nám prostě několik, dva, tři roky lítal. A my jsme, my jsme vlastně trendy a standardy, které byly v západním prostě finančním jako poradenství a tady v tom sektoru, tak jsme už tehdy my přinášeli sem. Takže vlastně to byl pro nás jako obrovský hmm. motor, Uh, jako tohle tady dělat. Okay, okay. No, takže a toto si myslím, že je něco, co uh, jako nás právě hnalo a motivovalo. Uh -huh. Prostě jako dávat vlastně novou službu, kterou tady nikdo ještě nezná. Uh -huh. Super, super. Ovšem, uh, tak jak o tom mluvíš, tak, tak to asi neměli všichni na tom poradenském trhu, <laughs> bohužel. No, určitě ne. <laughs> a k tomu se právě chci dostat. Uh, co se tam pak na tom trhu vlastně teda začalo dít, že to některý lidi možná jako ovlivnilo, možná to byly ty finance. Jasně. A, a k čemu to teda potom jako začalo docházet, vlastně, že dneska už ty lidi třeba ten poradenský trh můžou vnímat uh, s nějakým um, předsudkem občas i. Uh, tak já vlastně na tom trhu uh, finančního poradenství jsem, jsem stále, i když už dneska neaktivně jako v pozici za nějakou firmu, ale řekněme říkám, jsem jako nad tím trhem a mám možnost jako vidět všechny ty věci jako z nadhledu. Uh, a myslím si, že jako dneska asi úplně nevnímám, že by trh finančního poradenství jako úplně trpěl tím, že by se na to lidi dívali jako s, jako nějakými předsudky. Myslím si, že tohle si ten trh hodně jako odnesl před mám, pět, možná deset let zpátky, kdy, kdy, kdy opravdu se dělali docela jako zvěrstva, jo, to si asi můžeme tady říct jako otevřeně a konec konců i, i, tohle byl jeden z důvodů vlastně mýho ukončení jako aktivní činnosti v tom, kdy jsem zjistil, že a v tom jsem byl asi naivní pořád, jo, že jsem jako věřil tomu, že všichni mají stejný jako úmysl jako já, že chtějí prostě něco dobrýho pro druhý, a, ale když se bavíme o podnikání, bavíme se o penězích, tak se vždycky ukáže ten jo, jako správný charakter, nebo ten pravdivý charakter. Jo. Jo, no, ono se říká, že jako peníze kazí charakter. Já si to vůbec nemyslím, že, že peníze kazí charakter, ale peníze ukazují charakter. V momentu, kdy jako máš průměrný příjem, tak no, jako nemáš co úplně jako ukázat. vlastně. Nič, no až ale, tak se vědomí až na strop, ale pak s těma penězma. Jo, ale, ale prostě s těma penězma a s nějakým pocitem určitý moci a tak dále se ukazuje, jak s tou mocí na, vlastně umí zacházet, jak ty peníze tě jako ovlivňují, jo. proto třeba to je takový hezký maličko odbočím, jo, ale jak že, tři čtvrtě světa prostě chodí a sází a sázkoví společnosti si mnou ruce, jak na tom vydělávají, tak potom vždycky pár nešťastníků skutečně vyhraje, říkám nešťastníků, protože v momentě, kdy jako nejsi zvyklý mít prostě velký peníze, tak se prostě vlastně člověk reálně zblázní z toho. Jasně. Jo, jako to, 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 se nedá unést jako psychicky. A, a, proto taky jsem jako nikdy, jsem říkal, že jestli chceš rychlý peníze, tak jdi sázet. Jestli chceš naučit krok za krokem vlastně zvyšovat svůj standard a vydělávat peníze, tak to tě naučím. Mm. A myslím si, že právě člověk, který projde tím, že já nevydělává 20-30 tisíc 40, 50, dneska někde zaměstání, jde podnikat s váma, naučit toho zase těch 50, pak se s váma naučí, co to je 70, pak 100, pak třeba 150 jo, a, a další příjmy. Ale když prostě jsou v tom nějaký, jo, jako rozestupy v tom nárůstu toho příjmu, jsou i zatím samozřejmě usilí, neúspěchy, pak samozřejmě nějaké sklízení těch, toho ovoce, těch plodů, práce, tak je to úplně jiný, když potom ty peníze máš než když prostě najednou ti to spadne do pína hmm. a ty jsi viděl na výplatním páse maximálně, já nevím, 40 tisíc. Hmm, hmm. Jo, to je no. dost... asi odbočilo tématu. Ne, ne, ale to je vlastně jako super téma, protože my jsme tady měli, v prvních dílech jsme právě měli vlastně youtubery, který přesně tohle popisovali, jo, že oni vlastně měli pocit, že nic nedělají a že vlastně chodí peníze, jo, hmm. a velmi dobrý peníze hmm, hmm, hmm. a najednou vlastně měli pocit, že nemusí proto to nic dělat a oni hmm. ty peníze budou chodit furt. A zároveň ono najednou začalo chodit 150 tisíc, 200, tisíc třeba. A, a tím, jak se k tomu dostali, ani nevěděli jak, a zároveň hmm. velmi rychle a velmi v malém věku a ne postupní kroky, tak přesně potom to dopadalo, do, dopadalo tak, že třeba říkali kluci, že když šli do skladu, jo? že si byli kapustu a šli do skladu dělat aha, aha, aha. A, a podobně, když byli zvyklí na příjem 100 tisíc měsíčně, aha. protože prostě neviděli, neunesli tu tíhu těch peněz, která tam na ně čekala. No, Přesně ale... něco úplně jiného je, když si to vybuduju, postupně postavím, než, než, než tohleto. Takže, uh, takže tohle uh, tak. A než ještě poslední teda otázka, než půjdeme do té bonusové části. Tak samozřejmě já trochu přeskočím, protože tam se budeme bavit v té bonusové části. Dneska aktuální teda stav, tak dneska máš firmu, můžete tak se nějak představit firmu, čemu se dneska věnuješ, a, a případně teda jak by i třeba lidi, kteří následujou tě mohli využít nějaký konzultace, coaching a podobně. Aha. OK, dobře, děkuji. <laughs> tak vlastně já jsem. Poté, co jsem ukončil ve finančním biznesu, tak jsem přemýšlel, co dál, co, co, se svým životem. Dovolil jsem si luxus dva roky si dát volno a vyřešit si svý osobní témata, kterých se za tu dobu taky naskládal poměrně dost. A začal jsem vzdělávat, založil jsem Petr Jan Křen Akademy, Tehdy v roce 2017, kdy jsem se zaměřoval na, na školení semináře, taky už konzultace víceméně spíš biznisového charakteru. No a postupem času se to tak jako celý rozrostlo a posunulo do té úrovně, že. Uh, jsem vlastně i na základě svého vlastního, řekněme, životního příběhu pochopil, že v našem životě je všechno provázáno, hmm. že práce, pracovní čas nemůžeš oddělit od svého osobního života, hmm. od toho, jak, jak ty sám se cítíš jako člověk fyzicky, psychicky, nemůžeme to oddělit od vztahu, prostě všichni žijeme v nějakých vztazích, ať to, že jsme i když dospělí, ale pořád jsme něčí synové nebo dcery. Máme s někým, máme se s nimi nějaké vazby, máme nějaká třeba nevyřešená témata z dětství. Hmm. Pak máme své vlastní vztahy, kde také je spousta komplikací, které se jaksi nabízejí v tom životě, hmm. <laughs> které, které přichází, že, které řešíme. A pak případně do toho přijdou naše vlastní děti a zase témata vlastně výchovy a, a případně nějakých vzorců, které si přenášíme my. Od svých rodičů a dáváme to nevědomky, často do našich dětí. A tohle všechno vlastně dohromady nás nějaký způsobem formuje, má vliv na to, jak se v životě cítíme, jak se nám daří v podnikání, jak se nám daří budovat ty vztahy, a protože. Tohle všechno jsem si uvědomil a uvědomil jsem si, že školit a, a rozvíjet lidi jenom po té biznisové stránce je vlastně strašně málo, že to nestačí. Že když se být někdo úspěšný, tak musíme otvírat i ty osobnostní témata, i ty vztahové témata. A, a proto jsem vytvořil něco, co vlastně tady na trhu si myslím, že je jako unikátní, nikdo to jiný nedělá. Mm -hmm. A to je právě téma celostního leadershipu, tak jako je celostní medicína, kdy Vlastně říká, že nestačí řešit následek nemoci, ale zapotřebí už vlastně hledat i ty příčiny a předcházet těm nemocem. Tak já to vnímám tady podobně, že chceme-li se bavit o úspěchu v životě, chceme-li vybudovat biznis, tak musíme mít proto ty správný lidi, vybudovat ty správný lidi v týmu, a, a aby jsme vybudovali správný lidi, tak musíme vybudovat a pracovat na sobě po všech těch stránkách. A to je vlastně filozofie moje firmy, která se jmenuje Institut celostního leadershipu. Uh, když tak máme webovky uh, celostníleadership.cz A my už je do popisku, dole pod videem budou Super, webovky. A, a vlastně celé je to postavená na vybuduj sebe, vybuduj lidi, vybuduj uh -huh. biznis. Ok, okay. Uh -huh. to znamená, jak firmy, tak i můžou tě oslovit, nebo firmu uh -huh. oslovit a, a je možnost nějakého školení, workshopů. Určitě, možnost školení, workshopu, uh, já bych řekl možná i právě Jinak než jsou doteďka lidi a firmy zvyklí, ale já bych taky rád zmínil to, že i téma konzultací, individuální konzultací, případně nějakých nějaké série konzultací, pro ať pro lidi, kteří jsou v třeba v těch vyšších pozicích mm -hmm. a potřebou si s někým o svým biznise, o životě popovídat, protože to je jedna taky zkušenost, kterou jsem v se udělal, že čím sež víš, tak jim seš jako osamocenější, mm. protože vlastně lidi často nerozumí tomu, když máš spoustu peněz, proč by se třeba mohl cítit taky nešťastný. A to souvisí s těmi osobními věcmi. Mm. Jo, takže, takže i takhle, A na druhou stranu mám i spoustu uh, klientů za tu dobu, co tu práci dělám, kteří uh, třeba nepodnikali, ale jsou, jsou to lidi, prostě kteří potřebovali řešit nějaká svá osobní témata, mm. i vztahová témata, takže... Mm. Tohle, tohle děláme, a, uh, protože vlastně ve firmě pracuje i moje žena, která uh, je terapeutka, uh, lektorka ženských témat. Máme tam jako témata, která jsou svým způsobem dneska stále ještě trošku kontroverzní, mm -hmm. a to je třeba právě téma uh, jako žen, ženy v biznesu vliv ženského cyklu na, na ženu v podnikání Aha. a v životě obecně, jak to vlastně, jak žena třeba může skloubit svůj rodinný život a, a biznis život, hmm. takže to jsou témata, které taky děláme a, a tam je to spíš právě formou těch osobních hmm. konzultací a i třeba terapeutický hmm. e, super. přístup k tomu máme. Super, super. Naposledy jsme tady měli Karolínu Somerovou, nebo čermák, aktuálně a bavili jsme se i právě o tomhletom tématu. Téma hm. žen v biznisu. Žen v biznisu, uh -huh. že určitě, si myslím, že taky klíčový téma dneska pro mnoho žen, který se snaží podnikat a budovat něco. Možná bych tady mohl udělat malou reklamu pro ženu a možná hm. byste mohli pozvat ženu uh, mojí sem, myslím, že by to mohlo být uh, jako zajímavý pro vaše diváky. Určitě, hm. určitě, není hm. problém se domluvit, to potom je řešíme, když tak. – Každopádně pro tuhle YouTube část my ti moc krát děkujeme. Věřím, že i pro diváky to bylo hodně inspirativní. Nakousili jsme spoustu témat, který teď budeme mít do toho detailu, ale, ale přesně je tam krásně vidět ta cesta z nuly na sto a znova z nuly na sto. Takže my ti moc krát děkujeme za přetí pozvání a, a budeme těšit na další část na Hiro Hiro. Super, děkujeme, Patře. – Já moc děkuji za pozvání a za příjemný rozhovor, chlapi. – Děkujeme. – Děkujeme. Bavili jsme se s Petrem o podvodech ve finančním poradenství, takže jsme hodně zapředávali do té historie financí a to, jak to tady působilo, působilo dřív. Pak dál taky, jak se řešil vlastně skandál v OVB, který, který, se tam stal a proč vlastně vůbec Petr skončil v téhle firmě. Mm. A jak vám vlastně v práci pomůže, když budete přemýšlet nad smrtí, což bylo velmi zajímavý téma, kdy jsme s Petrem probírali klinickou smrt, kterou prošel. Jo, díky tomu, že vlastně v, v, se přepracoval, nebo byl, jak on zmínil, jako až vorkoholik, tak si opravdu až došel do takového do stádia. kde jsme probírali právě spoustu témat, jak, jak, právě s tímhle pracovat a co znamená vlastně být workoholik a jak si na to dát pozor. Mm -hmm. Jak teda vypadá nějaký ideální work-life balance, tak jsme rozebírali vůbec to slovo, co to vlastně znamená a, a co to, jestli to vůbec zde mít takový ten zdravý work-life balance. Dává smysl. Přesně tak. Jak efektivně trávit čas s přítelkými nebo s dětmi, jo? kde jsme se předávali do toho téma života, a když tvrdě pracuju, podnikám, jsem úspěšný, daří se mi, tak i ta druhá stránka týmence a to je nějaká rodina, nějaký rodinný vztahy a to, jak to vlastně vůbec funguje, takže o tom Petr velmi hezky mluvil a z vlastní zkušenosti, protože dneska má početnou rodinu a tak dále, takže i to jsme probírali. Mm -hmm. A poslední bylo vlastně, jak mu pomohla dovolená, dovolená, na sahře v podnikání. To znamená, nebyla to vyloženě dovolená s takovým tím klasickým způsobem, ale opravdu to byla spíš taková cesta poznání na Saharu, kde, kde nachodil přes 100 kilometrů za 14 dní a, a byly to velmi takové zajímavé podmínky, ve kterých tam vlastně přežívali, dá se říct. Uhum. Takže i takovéhle věci jsme, jsme nakousli a bavili jsme se o těchto tématech, jak třeba v životě můžou vůbec pomoct. A mimo to jsme prošli ještě svatbu na první pohled. Přesně tak, to jsme prošli ještě svatbu na první pohled, kde Petr tak nějakou formu účinkoval, což se dozvíte právě v podcastu. Uhum. Takže budeme rádi, že nás podpoříte a budete se podívat na bonusovou část, která je na herohero.co/finanční nezávislost podcast. Odkaz je v popisu. Užijte si díla, uděkujeme. Děkujeme. To bylo, to bylo, trošku jinak. Bývala tak možná stovka, tak nám ty klienti rušili z chůzky. To ty klienty prostě nezajímalo. Společně jak můžeme zvládnout. Ředitel, tvůj mentor de facto. No, takže se to jako bych řekl srovnalo, ale, ale v té době to prostě proběhlo, jak to proběhlo. Kde ještě ta situace nebyla taková, že by si odešel sám od sebe, ale právě bylo to, bylo to až takhle jako trochu vyhrocená situace. Mm -hmm. A to už jsem měl předtím, ale. To bylo všetkým, já měl předtím, já aha, ok. Vypětím, který tam bylo vlastně 12, 14 hodin denně, 6 uh -huh. dní v týdnu a ten sedmý den neděli už od půlky, zase od po, po oběda přemýšlíš, co zítra už budeš dělat. A co to k tomu biznesu? <kým> Patří prostě mě. Do roka vždycky jsem ho někde omdlel a nikdo nevěděl pořádně proč. Já jsem šel pro bojovat dál, no. Odlítnul jako od svého těla. Mm -hmm. Přišlo to uvědomění, že to takhle teda dál nejde. To tam někde v sobě máš, a nebo to začneš řešit. A já se dneska bojím to říkat. Vědomě stop a teď jsem tady jenom pro toho partnera. Ale, ale jde spíš o tady ten jako prožitek. Mm -hmm. ono, to, ono, to, bylo mnohem náročnější, než se dá asi jako popsat slovy. Tím, že se uh, prostě zkazilo jméno firmy v té době, nebo i pro vás, jako do života. A to je, že je jedno velký nebezpečí, které v životě děláme v té oblasti práce, a to je, že se příliš, když vlastně jako dostaneš od světa zpětnou vazbu, že, že to tak jako je, že každý si bude myslet, co bude chtít, jako tou minulostí, že, že vlastně povídám o tom, co bylo, jak jsme to kdysi dělali. Řekl jsem prostě, kterým směrem jdeme, to bylo neuvěřitelné. Ale oni viděli, že tam jste. Okay. Jako jednoduchý, jsi najednou na sáře sám a obzvlášť jako večer. Ale jenom, že tím, jak jsi v pustu a nemáš příjem potravin tak ono pak zjistí, že stejně moc ani jako chodit nechceš jo a přes den samozřejmě horko. A musím říct, že po několika dnech jsem se tam cítil jako, že to bylo pro mě úplně normální prostředí. Prošel nějakýma neúspěšnýma investicema, mm -hmm. přišel jsem o peníze. A musím říct, že tady po tom telefonu jsem měl smíšený pocit a já jsem vůbec nevěděl, že něco existuje. Na základě toho, že si mě někde vygooglili prostě a v sebepoznání a, a v tom, co to znamená být jako mužem. Jo.